základ státu, v podstatě jsou daný jasný pravidla, které jsou a bez ústavy v podstatě se nedá, to jsou pravidla, které se mají dodržovat. Když se opravdu stane, že se lidi jako skoro zblázní, tak by to mělo trošičku zbrzdit proces k tomu, aby se ta republika změnila v jakousi takřka diktaturu nebo něco. Jo? Že lidi mají, je to brzdí ten proces proto, aby si lidi uvědomili, ergo sakra, něco není v pořádku. Je pro mě důležitá i z toho hlediska, že vlastně není tak dlouhá, jo? A síla nebo i kvalita té ústavy se právě pozná v těch jako nejtěžších momentech. My máme momentálne zmenu, ktorá akoby bola krokom späť. Istotne ste o tom počuli, že vlastne sú zavedené v ústave dve pohlavia. Toto je skôr obmedzujúce pre určité skupiny obyvateľstva, táto posledná zmena v ústave. Nejste právník náhodou? Jo. Proč je důležitá ústava? No, důležitá je právě jako takový základ, ke kterému se potom odvoláváme, když si nevíme rady. Že jo? Já tady v tomhle se přiznám, o tomhle já moc nevím, takže tam vám toho moc neřeknu, ale rozhodně si myslím, že je dobrý mít nějaký prostě fundamentální právě práva, které jsou, jako řekněme, nepopíratelné. To si myslím, že je dobrý mít. To je hrozně super, že nad náma jako je ještě takovejhle nástroj, o kterým já možná nevím, ale je tam a chrání mě, takže to mi přijde fakt super, že se děje, s tím chráníme se i trošku proti vlastní nevědomosti, která se nám jako děje a je to přirozený, že se děje. My používáme často metaforu jako fotbalu, že jo? Kdyby fotbal neměl pravidla, tak jako tady se může dít strašně jako moc věcí.